to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší hardcore série a jak vidíte, tak my jsme malinko včera dali za kamerou, když jsme to tady malinko proskoumali, proskoumali jsme asi tři jeskyně, vytěžili jsme to tam, takže já vám ukážu, co mám v inventáři oproti minule, takže mám tady nějaký iron půstaku, nějakých 5 zlat, tady jeden diamant, ten jsme našli, ten byl tady, jak vidíte, tu dílu za náma, ten byl diamant, nějaký iron zatím byl, tak jo, čili co má Zekir? Já mám sebe 3 dia krompáč, 16 ironů, 12 zlata a uhlí nějaké, no. Jo, prostě jsme tady teďka kopali a Zekir si tady dneska ještě udělal za kamerou, tady dia krompáč, tady začal kopat obsidian, čili já mu, já ho si tady teďka budu hlídat, pohoštím si stopky, dneska máme středu 12. srpna, půl 11. dopoledne, před chvilkou jsme natočili Skyblock minihry a já tady jdu kopat tady ten kou. To by to malo být bezpečné, ale to by mělo nic být. Jo, tak já si dělám na tu vodu, takže tam máš ještě tak v pohodě. Tak no, myslím, přišeli, že to nic nebude. Tak mám to tady to bylo těsné. Ty a minule jsme tady málem umřeli několikrát. Endermana jsme zabili, bohužel tam s ní nic nespadlo, takže... Ale bylo to tady celkem hardcore, tyjo. No, jdeme tady ten zombik zozadu skočil. A máte tady stavit. Zekira, málem zemřel. No, jedno HP mi ostalo. Ano, těží. Já si v pohodě ťažím kou a naraz zombík zezadu. A jedno HP mi ostalo, ty vole. To jsi to lepší než ní. Tak oči vzadu nemám. Tak ale jsem se oslyšel, jsem si viděl, že ti něco ubírá HPčka. Tak já jsem se otočil a jsem ho zabil, ne? Okay. Si musím robit ironové meče už. Já mám ještě kamený, ale to no, za chvilku dojde. Tak kolik máme obsidianu? 8, 4 na to a 10, 14, ještě 6. Takže ještě jednu minutu budem kopat. Tak to dá minutku. Pojď těž. Potom se vrátíme k té základně, tam si vybereme všechny ty věci, co tam jsou. Těch českách. No, ten kobu tam asi necháme. Tak to začátku se ten kobol hodí. No ale tam jeho... Tak už to poberem. Tak tam jsou ty redstony a ty věci. Tak vezmeme co pobereme. Vezmeme to, co se bude hodit. Já si už takhle to potom ještě třeba stavím za kamerou pomocí typu na souradnice. Ne, to nebudeme robit, to je hardcore. Tak mám 14, tak nakopeme ještě obo. Nechceš, myslím, že ti ještě chce. A to zatím kopu ten kou. Tak ještě tak, já vezmu tu vodu a půjdem. Ka? 3, dobré. Víš, jak se sem můžeme vrátit. Víme, kde to je, máme natočenou cestu, jak se sem jde. Tak ale já s tím krompačem nebudem kopat dia. Nebudem ho zbytečně to ničit. Přece těch dia máme dost, jakože tam, ale tak... Prejdeš má i nějak. Možná velou. 25? Aha, tu je ještě. A ty? Iro. 28, pod tu, ještě potom. Jo, jasně, já tam je kadu. Máš nějaké šipy? Ne. Ne. Tam potom ještě cestou zpátky bylo hodně koulu a nějaký iron, tak. To je ještě iron. Ok, jo, tady. Jo, tady jsme vlastně měli došli k té lávě. Že tady myslím bylo to spousta zombíků. Počkej, jak já to poliju vodou. Tu je jedno. Tu je ještě redstone. Já vezmu. Vážíš na chvilku ten kopač. Pak je odejde. Co? Já jsem počul zombíka. No ale to možný tady ještě někde třeba chodba zastí. No a teraz to zakladně kde je? Já si chci jenom pojádat, co ještě tady, ale já asi tuším kde, tady minule za Kirovi pouchnul Creeper. A co bylo tady? Tu jsme se kopali tím Creeperom. Jo, tady vlastně byly ty Creepři, byl Kirovi potom tady schodil do lávy. Co? To má redstone. Tady si asi musel udělat nový krum. Kolik má? 47, to nevystačí na to, co tam je. Tak jdem zpátky? A ty lávy se tady bojím, takže si ji takhle poleju. Kde jsi teďka? Tu. Jo, tady, tak já za tebou. A zpátky.
A já si tuším, kde je mohla být ta základna. Jo, Tu škoda, že jsme jsou. to včera ještě nepokračovali v tom natáčení, že potom, co se tady dělo, to bylo fakt pěkné. Já říkám, že škoda, že jsme včera nepokračovali v tom natáčení. Kde si tu si? Tady? Tady myslím, že A to bylo tu. nějak nahoru. Tady ještě mrtě kou, tam je ten redstone, čili pro ten se taky potom ještě stavíme. A tu bychom mohli toto pojet, ale tam je kobot, tam jsme bohy. O, tak. Tak aspoň pro ten redstone, když tam je. Tak já tam tu pojď. Vidíš? Tak ten redstone, no. To No, je potom základně. celkem dost. A já si vím, kde to bude možná ta trhlina velká. Tak jsme se Já už to mám. prokopali předtím. Už to mám. Jo, tak tam čekej. Potom mě budeš Dobře. navigovat. Tak jdem za tebou. OK. Ne, tak to není ta trhlina. Kam jsme se předtím rukopali, to je něco Teraz mi to jiného. vůbec nepřipadá jako hardcore. Co? Teraz mi to vůbec nepřipadá jako hardcore. Kde? Z tu No. pohodě jdeme jak frajeri. No, Tu je ta ale si... trhlina. Jo, tady je ta trhlina. Kde? Takže Teď to zpátky mám. o ty základny. Tak zobereš ten. Jasně, už úplně. Když už jsem se sem teda přes tu lávu dostal k němu, tak proč ho nevzít? Dobré. Kolik mám redstoneu? Stakapu? Už nic je v Mám té 6 truhle? 10. Mám pro sebe Čekejš. 6 10. Jo. Tady je kou ještě, jak to vezmeme. Čekej. To je hned už tu. Ten kobu. Když tak udělí nějaký vchod, to jsme se minule zakopávali, až tady byly příšery a teďka už tady nic není. No, veď tu je vchod. Jo, takže co pak je tady? Tady je 22 železa. Tak je Tady je zabereme k 18 sebe. železa. Já Toto. to vyberu z těch pecí ten kou. Toto. Víš, že z toho robím boky. Vezmu zlato. Chceš dát i ten můj? Tak mám půstaka. Boku redstoneu. Tak já tak dělám mi ještě ty hodě. svoje. Takže, co ještě vezmeme, takže... Vezmu ty slime bowly určitě. Mám silicon powder. No. String vezmu, kosti vezmu. Aha, Co mám ještě? jednu diakocku. Hej. Jo? Máme 9 dia. Já Tak mám jsem ještě slabý. jeden, takže vezmu ty pece. Co ještě vezmu? Co mám Tak ještě? aha, já tu kocku rozložím a hoď mi ten dia. Že chápeš, tak ušetříme město. Jasně, tak. Čekej. Máš ještě lapis? Nebo něco? Ne. A tady vezmu ještě takhle vztah tohohle. Zberám ten crafting, nebo mám A jeden sebe, už. co ještě vezmu z té české, jak pober. Tak ty květky zoberem, ten štrk, ty rebríky. A ještě aj, ještě mám město. Pat. Tak Aha. pozbírají co nejvíc. To všechno jsme to vzali, vidíš. Tak počkej, v jaký jsme úrovni? 16. Já jsem zkusil do té trhliny, by ta byla celkem vysoká, o tam tady si prokopat nahoru. Víš co, nemusím kopat tolik bloku. Tu je kovo, tak to je jedno. Čekaj, jak? A já mám ještě místo, tak já vezmu co poberu. Tak já mám ještě, ale to nechcem ten diakrom zničit. Akorát já si možná ještě musel udělat nový krumpáč. Tak jo, dobré, ten jde. Ty dva šuty tady necháme spavnout. Nic se nestane. Nebo poberš ještě dva šuty? Tak to je jedno. Mám branch mine. No jo. Položíš se ještě tak ještě prosím tě krafták a pet, asi přepálím, protože mám na krumpáči posledních 11, tak. Takže se mi povedlo se prokopat. Tak, pet z něj mám. Jo, já mám vlastně pet, tak pozor. Položím to. Takže hodíme sem takhle tři železa. Tak já tam hodím další tři aj. Nějaký Takže aj kou. sebe. A ten diakrom, protože jenom kde tam už nemám město, dvě string, nic nechci ten rotten flash na Jestli výhodu. máš stringy, tak mi jede, já mám dva, že to myslím, Ha! že jede. Jsem si tu i pokopnul, že tam vyhodím string, ty je rotten flash, aha. Že jsem našel. Tady by to byla idea. To by bylo, co? S tím kompáčem trošku potěžím, však 1561 použití. A počkej, jestli až tam bude unbreaking. Tak já si dělám ten krumpáč, potom si můžeš tak udělat ty.
Ty já mám železo, vlastně já jsem vybíral z těch pecí předtím, čiže já jsem nemusel přepalovat, ale to je jedno. Kdyby jsi nový unbreaking, tak to je 4500 něco. No. Plus 600, no. A to je hodně, hodně bridge minování. Čekaj, co to tam vyhodí. Tak jestli chceš tak... No, ono už to bude za chvilku přepálně, já už mám ještě 40 železa přepálně, takže jsem ti již tak dal. Že si ho nevšimnu. Tak já vezmu kou, aha, měl se kou nevejde. Tak to zabarím. Nemáš místo na tři štěrky? Kde jsi dělal ty štěrky? No, mám. Já jsem to zabral všetko. Jo, tak jdem. Na trhliny? Počkej, nemáš místo na to, tak hoď mi štěrka, zabereme ten rotten flash. Může se hodit. Tak tady máš 6 štěrk a já jdu pro ten flashe, protože mám 2 u sebe, takže to se nějak rád vejde a mám 13. Dobré. Takže nějaké je prvně na 8, dají se vyobchodovat. Jasně. Že to bylo kde, to je tady ta trhlina. To tady je hodně lávy. Ta láva, já bych ji radši ještě polnul, ať je tady všude obsidian. Tak, oj. Tak já jdu na to, už je chvilinka jenom. Nemáš šipy asi, ne? Ale já bychom si mohl vyrobit. Šipy nemám. Počkej. Nemážem, nemám pírka. Já to tu osvětlím. OK, jak to už tak prostě za mnou prosvětluji, já to budu jenom polívat. Ještě tu dám. Sem dám, sem dám. Tak a mi zašli tvrčky. Tak to mám ještě to. Tak hlava už je polita. Výborně, a vyšlo to. Tak jo, že tady to trhlina je prozkoumaná, tyjo. Ten bridgeman už asi najdeme, co? No, asi jsem šel hore. Tak, takže... Ale bacha, má něco může se střelit, čiže radši půjdeme možná podél zdi, ne? Aha, ty creeper. Jsem pro něj, ať máme gunpowder. Jdem popry. Ukáž, tady tam dojemnou nic není, takže jdeme nahoru. Tyjo, to je pohoda, jenom se jako se potká na boky. Když se pozrím, či to něco není. A tam je další creeper, u té lávky. Mm-hmm. Mám tam na něj skočit? Nechaj tak. OK, tady to jenom posvítíme, a co tady něco spawne. Ne, a jdeme nahoru. Ty už jsi nahoře? Nechaj si. Co tady nede mnou, tady... Kde je ta díra tady? Tak už jsem hore. Jaký úrovni? 44. Ne, tak jdeme nahoru. Počkej, já se ti obněm, aby se mi náhodou nebuchol. Kam teda z toho creepera se hora skočit? Taký asasin. Tak si dřív mrtvý, ještě ten creeper s tím nezareagoval, ale tam je kou. Featherfang 4. No, bych možná přežil. A diabrnko. Bych možná přežil. No, přežil. Tak. Já toho creepera jenom. Tak, jdeš? Tak já počkám. Já hodu nemátíš. Bojím se zatím. Tak grob světlo. Jo, tak počkej, já si jenom ještě vypnu, zapnu ty particles ještě. A já. Vážně, vadí, když se třeba najím, že to z toho nepadá. Tak já dělám světlo, tak běž. Jo, ty to kopíš takhle, já myslím, že půjdeme sloup. Třeba ještě něco najdeme. Počkej, jak já zničím ten krumpáč, tam je 7, tak čekaj, já jdu první. Aha. Aha, voda. Oh. No tak, to světlo je stejně zbytečný páč, to ty tročky spláchlo. Nešlo by tam bylo zastavět? Mhm. Kde to jsme? Nějaká řeka? Aha, Dark Oak. To možná bylo to tělo, když jsem já našel tenkrát v tom prvním díle hnedka. Tak ty rozdě. Si tu robíme to. Počkej, jak já mám zvinula skrinicu uřadnic, čiže já se můžu mrknout. Do minulýho, ale... Stop. OK. Víš, tam je obsidian. Jasně. A jako já to chápu. Já tady jenom zkusím takhle zastavit tu vodu, ukáž. Hop. A když ten blok zničím, tak tam to voda je furt, sakra. Počkej. Či to někdy ještě díra, ne? Já už to zničím, tu vodu. Mhm. A tu poslední nezničím. Sakra. Prdelky. Víč tu od... Tady ten shooter.
Dobré, já se chci zbavit totiž té vody v tom. Já ji tam nechci. To je, co se tady zase stavíme. To je jedno. A teďka chci nahoru a udělat si tam tu díru. Jdem po Uča! sugarcane. Tu je ta díra. Aha, k tomu páč pasku. Jo, tady to je. Jaký je potenční prosím tě k sobě? Díky. Jo, sugarcane mám. Jo. No, tak kde jdeme? Tady ještě se nechal jeden ve vodě, jak já vezmu. Tak mi ho dej. Jsem se odfotil z radnice toho Dark Oak. A pocit, že tady jsem už já tenkrát byl, že a mám pocit, jo. Se říká, nechce dát ten skvý. Já spíš udělám jednoduše, já se pám, že jsme se minule spavnuli. Do zápisu konce, tak vidíš. Jsem U, to vyzerá servery. dobré. Co? Všem zombíkovat. Tu, v této hore se zabývat. Že se Proč? přestěhovali. Já se někam mrknu, se zatím načte ten záznam. Jo, a jo, pěkný, pěkný. Naproti Můžu Dark prostě. Oak. Takže počkej, takže si zapni souřadnice a můžu? No. Ne, Počkáme toho počkat, to je zombíka tam. vyle. Ne. O, to je ten Tady mohl být dnešní spawner. zápis. Takže to Tady ne. mohl být spawner. Pod námi, a tu je vedle zombíka, počujem. Chci se prokopat? Tak, můžeme. Tak, dobře. Dneska to bude průzkumný ještě. Já tady zatím nic neslyším a mám teďka 8 FPS. Aha, železo. Našel? Výborně. Aha. Rozlagovalo, ma to vrátilo. Dobře, já jsem si teďka docela lagovala hra, já mám teďka. Dobře, už to aspoň trošku. Počkej, teraz těch zombíků nepočujem. Kdyby byly to možná někde tam, tak zkusíme tady a doleva, ne? Takže tak to tady dobře okuje. Tak to je jedno. Hej, ale tu by som chcel bývať. Je to pek? Aha, teraz počujem. Tak to je jedno to. Ale to je celkom dobré, vyzerá si to odfotíme. Co řadice? No, a jdeme. Počkej, já nemůžu chodit, já mám 20 FPS, dobře. Oh, ty vole. Čum. Počkej, Jsi. ne. O, nezabydlíme se tady? Ještě se můžeme No. přestěhovat? No. A to vyzerá dobře. Vyfotíš si Počkej. souřadnice? Tam je hodně kovu. Mám a jdem do lesa pozrieť. Okay, tak já jdu tady za tebou takhle. Hop, hop, hop. Tady by se totiž potom vykácal ty stromy a mohli bychom bydlet mezi těma útesama. No veď. A v těch útesech mi třeba farmy. No, a tu je taky pěkný vyčnělo giba. A tady je taky pěkný kopec, ale přes Kde řeku. jsi? Jež se šel jsem dolů, tady vedle tebe. Tady, pojď ten kopec. Ty jo, hustý to tady je. Tady by se... Našla ty souřadnice? Počkej, ty mě to... O, ten strom tady na okraji. To by som býval. Podívej, díky. Kamu, pozri. Aha, tak iba, prostě iba také okna v tých horách, protože se to trošku upravili. Však jo, však tam udělat farmy v těch horách a tady vykácet mezi ty stromy a tady tu dělat nějaký domeček. Jak jsou tady teďka ty stromy. Hoře farmy, ty okna. Dáme to třeba Aha, rozlít přes jo. podzemí tady do ty hory. A tenhle ten strom bych tady nechal. Tady je památný. Tenhle Který? ten co je hnedka přímo před tebou, tady ten velký. Kripl. Náhodou, mně se tady líbí to, takový velký strom. Hnedka na No veď. okraji toho kopce, prostě si to nemáš. A tam poslední bloku toho Pozri. kopce je strom. Aha, to tu. Aha, tam vidím skeleton, čiže nenačítané články. Nějaký Tu okýska hore tady by jsou? som... Tu hore by som robil nějaký prostě dom. Tu. A tu No. prostě jen také mostíky a dom. By som sa s tou... Seriál on tak, že zabiť draka ukončiť, možno by som to aj hral do vtedy, keby sme neumreli. No, už možná k tomu drakovi ani nedostaneme. No.
A tak tu prostě toto nějako skopat, nějaké schodíky hore a tu nějaký domček urobiť pekný. Jasně. A tady to A mi tu ten nějakou strom je před domem. relax zónu při tom strome. A ten strom je hezky před chodem, jako je památka. Ovce, jak jsou tam v radě. A jo, vidím. A tady hodně ovcí, ty jo. No. Jo, Zakir, mám problém. No. Bude noc. Počkej, já si udělám krafták, já si udělám železný meč, že tady to mě za chvilku dojde ten kamenný. Mám ještě 40, tak vyrobej mě. A ten kamenný Čekej. vyhodím. Počkej, jak ho ne, jak ho dodělej, jo. Tak už jdu. Takže tady ti hážu kamenný, no to ne, kamenný, železný. Tady ho máš při krafťáku. Tak s ním musel robit crafting. A už mám při sebe 3. Jo. To je jedno. Počkej, já No. se nejdřív dám do ruky ten kamenný, ať ho zničím, že na něm je posledních 27. No a jdeme. A někde jsou souřadnice, ty, a mě se nechce hledat screen. Takže dáme takový exploring. Teďka si ta ještě. Nevím. Jo, tady to je pěkný, pěkný to tady je. Ale už to bylo dobrý. A tam byl Enderman. Tam je taky Enderman. Kde? Kde jsi? Tady hore. Jo. Jak to nemám načítané, jak mám tu malou vzdělenost, tak já vidím cez ty boky. Tam byl Enderman. Ty V jo. jaskyni nějaký. Tam je skeleton. Tam je creeper. Zakir? Podívej. Alebo podívej. Kde jsi? Počkej. Aha, tam je ten Enderman. Podívej se jako prostě zpátky. Podívej. Zabydlete tam, jak jsou ty, jak je to ovce, jak jsou za tou řekou. Tam se zabydlet, takhle pod tím kopcem, tam je dost místa. A sem udělat schody, most. A tady nahoře mít třeba farmy, nebo v té hoře. V té hoře mít farmy a různě to tady rozšířit jako takový velký komplex, co ty na to? Rufford Forest je blízko, ten je vlastně za kopcem. Břízy tady jsou, normální stromy tady jsou, to si myslím, že by mohla vzniknout pěkná kombinace. Cením. Jen by se pačilo i tu hore dom. Nějaký. Tak můj původní nápad byl, že bychom ten barák postavili tady, jak jsou ty stromy, že bychom ty stromy vykáceli, ale ten barák by byl tady takhle mezi těma kopcema. Jako je přizpůsobený tomu tvaru toho, těch kopců. Ale v tom kopci byly ty farmy, že? A když jsem viděl tady to, tak to se mi taky docela zalíbilo. A tam už je skeleton. Tam si dám do ruky ten meč. A dojít, dokud máme ještě tak štašky. Aspoň na chvíli. Tak jdeme někam? No, že kde? Nevím. Přes noc by som nikdy nešiel asi. Už máme Endermanov brko, by tak som pohled, nedal ani. riskneme to. Aha, Enderman, ideme na neho. A jo, vidím ho, a tam je zombík. Tak bacha na něj. Ten dlho nebude. Mám jít na toho Endermana? Ještě nie. Počkej, kde sú tu exp? Dobre. Tu si toho zombíka zabil. Bacha, Creeper sem jde, tak já ještě eliminuju Creepera. Bacha. Kde? Jdem na Endermana? Tak počkej. Jak já už jsem u něj, tak. Tak zabr si Ale tam je Irona. druhý. Tam je druhý potom, napravo. Tak. 3. Dva. Ještě 3. Jedna. Teď. By. Kde je? Kurva. Hej, já zamrem. Ty vole. Máme perlu. Ty si ho ani raz netrafil. Kde je to perlo? Mám ji. Aha. A dáme Hej, já druhý. nemám. Aha, já nemám jedlo. Bacha, kde jsem? Ne, nejde jsem pavouk. Já nemám jedlo. Tam je zombie, villager. No tak dobré, ale já nemám jedlo. Tak počkej. Chceš? Já mám 6 kravských, tak pozor. A, můžu Tak mi hodit? daj dve, tři, alebo několiko. A to dělal všechno, páč, mám ještě tak tady do toho flash a mám ještě prasečí. Máme skeleton a ten pavouk mi tady celkem vadí. O, sakra, že jsem zombík. Ne, kde jsem zombík? Ten villager tady je. Pavouk. Už jsem jde, už jsem jde. O, Monster Hunter. To by se měl mít zminul, tam jsme jich zabili tolik. O, sakra. Kolik jich tam je? Jedna, dva, tři, čtyři, tam je pět skeletonů, ze kterých tam nejdu. Hele, tam je Mazia hustá. Arm. O, tam je hustá hora. Napravo. Nevidím. Tam je hustá hora.
Pojďme toho druhého Endermana, už mám full HP. Tak jdem. Počkej, se zakopím. Debil, koukám na těba. Tak pozor. Ej! Oh. Je to. Já nemám perlu. Já zoberám teď co tu hovodinky. OK. A že to děti sbírám já, tak to je jedno. Co ty chceš? Tam je další Enderman. Zombík, Creeper, skeletoni, pomoc! Už jedu. Kurva ne, kurva Creeper. Kurva Creeper, z jaký zabít toho Creepera? Ten jde po mně, tak ten po tobě nepůjde. Já zabijám těch skeletonů. Bacha, zombík tady na tebe jde. Hele, enchantnutej ruk. Hej. Jo, a já ho nemůžu sebrat, já mám plný inventář. Tak já ho zabijem. Kde? Tady. Počkej, jak já ti hodím kitky. Já ti hodím kitky. Počkej, nechci. A šíp nechci. Hodím ti aj šíp. Tady je rozbitej luk. Kde je ten enchantovaný? Máš? No já mám. Co na ním je? Power 1, breaking 1. To je další luk. Tu. Tady. Aha, šipy. Tak počkej, tak... Jsi... Jo, já se spojím, teď jsem to chtěl říct, že zase je spojím, tak vidíš? Tam je další Enderman. Teda ten flash. Nemáš nějaký šipy, prosím tě, jsi mě dal třeba půlku. Nemám tři. Aha, to jsou stringy. To jsem zobral. Já už mám ten luk, ale nemám čím střílet, to je blbý. Enderman. Enderman. Tady podél řeky. Čeká, nekrať to, sakra. Dobrá. Oh, už je tady. Je to. Máš perlu? Já ne. Jo, ani můžu zobět. Creeper. Kde? Aha. Tu. Bouchne, bouchne. Nebouchne, dobré. Creeper. To zatím se to celkem dáváme, co? Ale zase nechal XP. A já už mám za chvíli 30. Já 27 už mám, tam je pavouk a potom je zombík. Přes řeku. Tam jsou dokonce dva pavouci. A víte na ty pavouky? Jdu na ty pavouky, jeden sem jde, tak pojď sem kámo. Oh oh, oh oh. Kurva ne, kurva ne. Já už rupnul meč. Počkej, já si musím se zbrojit a železný meč. Jeden kamen už nekonečně prasknu. Já tady to je fakt ústý, tyjo, tady to místo. Potřebujeme ještě pár expo. Já tež. Ale, zombík ve zlatým brnění a má myslím enchantnutý. Jo, čas pejtu a boty má enchantnutý, tak já na něj jdu. Jdem. Tyjo, on je hitnu nějak na dálku. Tady. Hej, co něhýtuje ze zadu? Něco hrozně hýtuje ze zadu, já nevím co. Tyjo, co to je? A nic nedropnu? Ty vole, aspoň to nebylo ten flash. A mě furt něco hitoval, ty vole, já jsem byl 3 bloky od něj a on mě furt hitoval. Cheater. Vůbec nevím jak. Ani proč? Je tu něco. Potřebujem, ty vole, 1 XP. Mám 29 a půl, nemám to úplně a nedá mi to. Jen za vidělcu. Aha, 2 skeletoni. To ti pomoct. Party hard, party hard. Dobrý, já jsem to jednou taky zabil už. Ale konečně mám dva šípy. Ty mi vyžereš všetky XP. Mám dva šípy. Tady máš zombíka, jestli chceš. A, 30, už mám. A máš zombíka. Dva zombíky. Tři zombíky. Čtyři, pět. Ty vole. Já si jdu taky vystřívat. Pozor, ten jde po mně. Jdeš. A tak já už nemůžu střívat zase, tak jdeme na vás, chlapci. Oni jdou všichni po mně. Nejdu, už jdu po mně. O, oh, dropu železo. Hustě. Tady jde mě tady dropnul železo. Pěkně. Káš, můžu si vzít ten šíp? Já si nemůžu vzít ten šíp, jak to... Jo, já mám podvám. A, ah, mám šíp. Počkej, já jsem malinko jestli jim zvuky, jak mě chvilku hlíde. Aha, tu je nějaký zombík. Pan zombík. Co chtěl říct? Hej, bad. No, ten se dobře laguje. Já ho hitujeme nic. Ty, zombie. Další zombík. Zombie. A chvilku bude den. Aha. Si zbem radšej. Pavouk, pavouk. Chlapce, vy se dne nedožijete.
Dobré. Jsou mrtví oba dva. Co to ještě? O, počkej, ty jsi úplně na druhé straně, čekej chvilku. Jak je, jdou za tebou dva zombíci. A. Tak já jdu tady po těch dvou, co tady jdou na tebe. Už jdou po mně. Mrtví. Též mrtví. Aha. Jeskyně, tak počkej, já mám torčiky. Pádřesně. Ty vole, tady to hodně dělí ještě. Ale iron. Taky... Že je toto... Ne, skeleton! Fekir, kde jsi? Ne, já jsem pryč. A mě to po mně tady jde skeleton, dobré, mám šíp. Tak ho zabij. Dobře, říkám, že mám šíp. Už z něj jako... Hej, ten server se strašně laguje. Fakt? Mě to padá... Co mě dá? Mě to jede úplně normálně. Tak těbe. To se nedá nikraftit. No, já nic nevykraftím. Ještě jak já jdu za tebou, čekej, ty ani máš, ty ani máš osvícený. A to chceš vykraftit. Co? Jaký jde? Jaký jde, halo, slyšíme se? Proč neodpovídáš? Nějak něco říkej, já to tady nebudu kecat o furt sám. Konečně. Něco se stalo? To ale teraz se to musí všetko robiť. Víš? Teraz tu bol kľud a keď chcem dať čo on, no to teraz tu všetci budú chodiť. A jenom tady mám... Krát už nevyšlo video. Máš tam něco zajímavého? Mám tu hnědý houby. A už je to čiky. Oh, kámo, ahoj. Další? Tak pojď. Dobrý den, pane zombík. Děkuji vám za maso. Já už zase kýrem. Ještě by tam umřel. Tady to se necháme někdy jindy. Ty jsi šel sam dolů, tak co pak tu máš, kámo? A ty to těžíš. A nezbíráš už iron. Ještě iron nezbíráš. Co si udělat točky? Oh, do prdele. Kur. Myslím, že zdal, že jsem něco dal, ale prostě... Nesnáším creepery. To je to nejhorší, co do toho Minecraftu mohli dát. Creepery. To je prostě... Vesni se tam prosím tě. Chtěl vidět tebe, že by ti zbyly dvě a půl slunčka. Tak jsi si už zapnul ten zvuk? A proč ne, co se tam zase děje? Zase tam se kde kouká na televizi nebo co?
zajímavé, že se k tomu něco vyjadřoval. Pěkný to. Jako to chceš do konce dílu mlčet? Teďka já chápu, co tě myslíš. Máme se tady vyšší do inventáře. Co tam teďka máš? Něco zajímavého? Já třeba? Joj. Fuj, já jsem salak. To už jen nedělej. Už mám taky 30. level. Takže můžeme klidně udělat enchant, takže nemáme ty blbý knížky. My zabijeme krávy. Já nebudu čekat 30. level na to, až sbíráme nějaký blbý knížky. Kudá ty vůbec netěžíš, tyho tady takovýho matroše. Iron coat. Zase iron. No, tady jsem, pojď. Hej, chceš mě zabít? To není survival, aby jsme se mohli vrátit jako tenkrát, jednou jsme stavili, no vyspíš, když jsme se snažili stavět ten barák. Pak jsem ten díl stejně nakonec ani nevydal. Střílu ty dva šípy. Ech, já místa. Jak se taky, kde myslíš, že bydlíme? Já nic nevidím. Dá se si. Kde si? Tam možná taky, ale já se zeptám, kde si. Jsem někde viděl tvoje jméno, ty jo. Čekej, čekaj, co tě najím. Kou ještě nechanej. Tak. No. Konečně? Je to na mě teda z ambicí, ani mám jedlo. No, všakrát se tě ptám, kde jsi. Tak kde? Nevím kde. Ale tam, já jsem nad tebou, vidím tvoje jméno, tak čekaj, já tě zkusím najít. Já jsem šel tady tudy, dozadu. Dolů. Ah, to se výborně, už jsem tě naštěl. Já jsem předtím taky byl.
tady jsem se dál nedostal už. Pohodě, chceš jít do nějaký? A už mám jenom 19 zombičího. Co? No. Jsem pojď a já půlku. Jaký aha, trhujna. Pak tu kašku, co? Nemáš takhle. Já už to taky moc nemám. Tímhle jsme tady domysleli, no ukáž? Oh, hustá trhujna, ok. Trochu si pát níž. To je slime. A mě asi láva vzadu, jak tam teče. A zkusím na toho zabít. No, slime. Musíme tady proskoumat tím a tím směrem? Máme už 12 slimebovů, to je dobré. Hele, to je něco. Tady to nějak svítí divně. Dobré, to je konec. Tak já zkusím zastavit tu vodu, jak čekej. Chvilku. Tam do zombíku. Chceš pomoct? No, jsou dole. Vše je pavučík tu je. Slyším o stapici. Je možná bych slyšel stapici? Aha, creeper. Pomoc? Já jsem ho sladil dole. Ne. Já nemusel být telefon. Nechce říct tu. Kde jsi tu si? Čekaj, ti pomoct. Tak s těžením, na chvilku měl se rupně krumpáč. Oh, už tak trhuj rád. Tam je skeleton. Počkej, jaký jsi? Ale tady je ta slepice, já jsem si říkal, že jsem slyšel slepici. Ona je tady dole pod náma. Viděl jsi tam tu slepici? Jaký je šumit mikrofon? Viděl jsi tady tu... Oh, jsem tam zaučil. Tak ty pak je ta slepice tady. A creeper tam je. Jo. Dobré, tak tady nahoře to je proskoumaný, takže... Tak už nám nic to přijít nemůže. Spokojený. Co to bouchlo? Taky, zase máš mute? To napiš aspoň do chatu. Skočíš dolů? Máš tam vodu. Tam jsou dokonce dva creepři, tak bacha. Pizza. Tam je redstone dole. Super. Dia? Fakt? Kde? Kde jsou? Mám za tebou? Chceš tam pomoct s těma creeperama? Já mám plný HP, takže mi to nevadí. Já mám tři, ale mě jeden creeper shodil. Máš? Mám tam skočit? No jsou ty dia. Kde? Oh oh. No tam. Ne. Duba. O, teďka jestli ten creeper bouchne, jak jsem mrtvej. Díky, protože já mám, počkej, aha, tady jsou. Čekaj, já mám 2,5 sudíčka. Já jsem si na chvilku zabarikádoval, tak chvilku vydrž. Tak má radši kry. Vím, že já mám 2,5 HPčka, takže jako já tím moc klid nemůžu. Tak ho vykopem tu dia. No, tady jich je. 4. Ještě něco bude? Tam je láva, ne? Mhm. Jsi tam nahoře mohl. Něco možná teoreticky bejt, ukáž? Tam jsou další. U vody. Jakoby za rohem teďka od tebe. Aha. Já zkusím jít zastavit tu vodu, tak chvilku počkej. Dvě. Alebo? Oh, skeleton. Nahoře je skeleton. Tam jsou dva skeletoni. Kousíček vpravo od tebe. Nahoře. Nemáš šípy? Ne. A zkusím pát spíš dozadu teďka. Jdeš chvilku.
Tady je konec. A chci tam nahoru pro to železo. Kde jsi teďka? Jsi někde u té lávy? Taky je zasmažnuté. Musím něco vyhodit. Proč mám plno? Počkej, já ti s tím jdu pomoct, vidíš? Vodu? O, já mám třeba půl sedíčka. Vidíš? Momentík, já se dojím. A mi ten skeleton, ten mě tam vadí nahoře. Tři skeletony tam jsou. Dobře ty. Střílí po mně. Kurva. Schodil to? Dobře ty. Tak já to zkusím malinko polejt a tam ten skvěl to nahoře po mně střílí furt. Pozor. Stahuju se. Furt po mně střílí. To máš zombíci. A co je hodím diamant, no to bylo jeho modrý děčko. Co budeme dělat? Tady, tam je další věc tomu vzadu potom. To ne, tady dobré. Něco tam jde do inventáře, zkus to sebrat, prosím tě. To je věc tomu. Bacha. Počkej, zkus mě navigovat, se zkusím dostat k tomu skeletonovi. Řekli mi podle jména, kde jsem. Aha, krumpáč. Dáš jsem prostě krafták, ať se můžu vyrobit novej. Díky. Máme jiné místo, takže to je tak. Další krumpáč iron. To je ten krafták? Ale počkej, já zkusím podkopat pod tím jedním zombíkem. Dobrý, jeden zombík k lávě. Okamžitě mrtvej. Creeper. Máš tam vedle sebe creepera, počkej. Do prdele. Kurva. Dobrý, no. Ach jo, což poslal potom ten server. Dobrý, no, tak. Tak si daj unbanně, iba na tom. No dobře, že všechno schořelo, víš co? Tak. Všechno, co se mě tak schořelo, že mě ten creeper schodil blbej do lávy. Dobře, že jsi tam išil. Tak já jsem si říkal, podkopu toho creepera a bude to dobrý, spadne do lávy. Takže ten blbec bouchnul. Nevím, jestli se k němu tam přiblížil, protože se tam k němu taky kopal, ne? No nic, tak pojď, ukončíme to stejně, už to má 48 minut. To se tě odpojil. Tak jo. Tak vidíte, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nevím, to bude to ohodnotit, teďka to mělo na konci malinko nepříjemný, nakonec to mělo, ale uvidíme, jak to bude vypadat, zkusíme to nějak vyřešit a zase někdy, ahoj. Čus.